Spotřeba energie a její vliv na životní prostředí zůstává jedním z hlavních témat současnosti. Asi 40 % spotřeby energie v Evropě slouží pro provoz budov. Jsou ale provozovány optimálně. Často se užívání některých částí budov změní a jejich technologická zařízení dále fungují podle původního návrhu, který však přestal být energeticky efektivní. Evropský projekt RECO se zaměřuje na tzv. Recommissioning, to znamená hledání úspor ve stávajících budovách pomocí opatření s žádnými nebo malými investičními náklady. Vedle krátké návratnosti je pro tento proces dále typické, že se provádí zpravidla s externí asistencí, systematicky z pohledu celé budovy nebo areálu a při respektování všech aspektů použití energie. V každé zemi byly do pilotního projektu vybrány konkrétní budovy, jimž se národní partner podrobněji věnuje. Univerzita Tomáše Bati vznikla v roce 2000 vydělením Fakulty technologické z Vysokého učení technického v Brně. V současné době má ve Zlíně 15 objektů, na které studuje 12 000 studentů na celkem 6 fakultách. Nyní se nacházíme na budově rektorátu, který byl uveden do provozu v roce 2008. Proces recommissioningu začíná analýzou stávajícího stavu a stanovením cílů a dále pokračuje návrhem opatření, jejich realizací a hodnocením dosažených výsledků. Celý proces musí pokračovat, aby provedená opatření bylo možno doladit nebo korigovat podle měnících se podmínek. Zkušenosti z prvních let provozu ukazují, že je některé provozní parametry možné optimalizovat. Zejména se to týká oblasti spotřeby tepla a spotřeby elektrické energie pro chlazení objektu. Mezi konkrétní opatření patřilo například optimalizace časových plánů provozu vzduchotechnik a nastavení termostatických hlavic topení. Vyregulování otopné soustavy sníží nerovnoměrnosti vytápění a vedle úspor tepla se též zlepší uživatelský komfort. Pasivní chlazení provětráním atria v době s nižšími venkovními teplotami podstatně sníží spotřebu elektřiny a náklady na strojní chlazení. Nově instalované, dálkově ovládané žaluzie sníží tepelné zisky z oslunění a tedy i náklady na chlazení. Typické snížení spotřeby energie díky recommissioningu se pohybuje v řádu jednotek procent, případně i více, podle charakteru opatření. Vedle menších nákladů na energie se dosáhne i řady dalších provozních přínosů. Budova rektorátu je dobrým příkladem toho, že i poměrně nová stavba s moderně řešenými systémy může díky recommissioningu snížit provozní náklady. Projekt RECO je spolufinancován Evropskou unií z programu Intelligent Energy Europe a účastní se ho 10 partnerů z 8 zemí, kteří se věnují celkem 15 pilotním projektům. Podrobné informace a kontakty najdete na webu projektu re-co.eu.